Každopádně teď už poprosím o závěrečné slovo ředitele NÚKIB pana Lukáše Kintra. Vážení hosté, jsme v samém závěru letošního CyberConu. 10. jubilejní ročník bude za pár okamžiků minulostí, než se takhle stane, dovolte mi pár slov. V pondělí proběhlo 10 prakticky orientovaných workshopů, kterých se zúčastnilo 130 osob. Včera dnes zde v rotundě brněnského výstaviště zaznělo 20 příspěvků. Mohli jsme sledovat a být součástí 3 diskuzních panelů. Možnosti dotknout se širokého spektra témat od regulace přes analytiku až po ryze technické oblasti, ať už v kybernetické nebo informační bezpečnosti na zemi či ve vesmíru, využilo 440 účastníků a za to vám chci všem za váš čas poděkovat. Žijeme v čase dynamicky se měnícího geopolitického a bezpečnostního kontextu a kritičnosti a urgenci některých výzev, kterým čelíme, navíc podtrhuje naše závislost na technologiích. Nakolik budeme úspěšní v čelení těmto výzvám, do značné míry určí naše schopnost spolupracovat napříč českou kyberbezpečnostní komunitou. Jedním z cílů CyberConu od samého počátku bylo, je a bude vytvářet prostor pro budování a posilování a rozvoj této schopnosti a komunity samotné. Především chci ale v tuto chvíli poděkovat všem účinkujícím a paní moderátorce. Děkuju. To nemuselo být, ale děkuju. Partnerům konference, jak již zaznělo jmenovitě CZNIKu, Nixu.cz, současně také CESnetu, APSECu, ESETu a Jihomoravskému inovačnímu centru. Děkuji ale také všem mým kolegům, kteří se zapojili do organizace tohoto ročníku konference a za všechny chci zmínit Tomáše Kellnera a Alenu Lančovou. A samozřejmě díky vám všem za váš zájem o kyberbezpečnost České republiky a za čas, který jste věnovali účasti na letošní konferenci. Ten je pro vás. V tuto chvíli mi nezbývá nic jiného, než vás pozvat na příští ročník CyberConu a popřát vám krásný zbytek dne. Pan Lukáš Kintr, děkujeme moc. Já už jenom moc poděkuju za pozornost, za to, že jste se ptali, že jste byli moc fajn publikum a děkuju také organizátorstvu za tak skvěle připravenou konferenci a třeba na viděnou příště. Mějte se dobře, nashledanou.